Odysseus se zatím probudil na pobřeží ostrova Ithaky. Vstal a smutně se rozlížel. Rodnou zemi po tolika letech nepoznal. Tam, kde bývala holá stráň, vyrostly za tu dlouhou dobu košaté stromy a kde se zelenávaly husté houštiny, bělalo se v jitřním slunci kamení. Odysseus začal v zoufalství volat a naříkat. Myslel si, že je zase v nějaké cizí zemi a že ho fajákové oklamali. Z fajáckých darů však nechybělo nic. Trojnožky, kotlíky, šperky a nádherná roucha v truhlicích. Všechno leželo neporušeno na břehu. Po svahu se stupoval k hrdinovi mladý pastýř. Bohyně Palas Athéna vzala na sebe jeho podobu a přišla nešťastného hrdinu utěšit. Odysseus se zaradoval, když spatřil na pustém pobřeží člověka. Mladý pastýř byl oblečený jako panský syn. Na nohou měl zdobené opánky a v ruce oštěp. Nevypadal jako nepřítel. A Odysseus mu vyšel vstříc a vyptával se ho. Jistě přicházíš zdaleka řekla přestrojená bohyně, že neznáší jméno této země. Břeh, na němž stojíme, je břeh ostrova Ithaky. Odysseus potlačil radost ze shledání s vlastí a opatrně zatajil své jméno. Vyprávěl pastýři smyšlený příběh, jak se dostal i se svým majetkem na Ithacký břeh. Bohyně se usmívala. Z mladého pastýře se proměnila v krásnou nebešťanku a řekla. Jaký by to musel být člověk, aby nad tebou zvítězil lstí? I boha bys obelstil. Ve vlastní zemi neodkládáš přetvářku. Ale já ti přišla pomoci, Odysse. Jsem palas Athéna. Bohyně pomohla hrdinovi ukrýt vzácné dary v blízké sluji, a pak s ním usedla pod olivový strom, dodávala Odiseovi odvahy a radila mu. Nemusíš se obávat, neopustím tě. Nejprve se postarám, aby tě na Ithace nikdo nepoznal dřív, dokud nebude třeba. Svraštím tvou hladkou kůži, dám zmizet tvým vlasům a obléknu tě do chatrných hadrů. Uhasím lesk v tvých očích a udělám je stařeckým dlé, aby se zdál ohyzdný nejen ženichům, kteří usilují o tvou manželku Penelopu, ale i vlastní manželce a synovi. V podobě nuzného starce vyhledáš pasáka vepřů Eumája. Je poctivý a zůstal ti věrný. U něho se dovíš, co se děje doma v paláci. Zatím přivolám tvého syna Telemacha, který odplul do Sparty. Pátrá u krále Menelá po tvém osudu. I můj syn má bloudit po mořích, strachoval se Odysseus. Bohyně ho uklidnila. Nemusíš mít o svého syna starosti. Netrpí nedostatkem. Sama jsem ho doprovázela a přivedu ho naspět do vlasti a bohyně se dotkla Odyssea kouzelným proutkem. Hrdinovi se svraštěla kůže, tvář se mu pokryla vrázkami a oděv se na chatrných údech rozpadl v cáry. Do ruky mu vtiskla hůl, přes rameno mu přehodila ošklivou odřenou mošnu a zmizela. Takto proměněn se vydal Odysseus za pastýřem Eumájem, kam mu bohyně ukázala cestu. Starý pastýř seděl v ohradě, kterou sám pro vepře postavil a vyráběl si z kůže nové obánky. Mladší pastýři byli někde se stády na pastvě. Sotva psi ucítili, že se k ohradě blížil cizinec, vyrazili se zuřivým štěkotem ven. Byli by Odyssea zle potrhali, kdyby je nebyl Eumájos, zahnal kameny a křikem. Vlídně přijal cizího starce, nastlal mu v chýši chvojí a přes chvojí přehodil měkkou kožešinu, aby se cizinci dobře sedělo. Na počest hosta zabil dvě selata, rozkrájel je a začal opékat na rožni. Přitom k cizinci hovořil – Mohu ti nabídnout jen pocvinče. Krmné vepře musím odvádět do paláce, kde hodují ženiši po celé dny a noci. Hodují a stáda řídnou, sklepy a sípky se prázdní. Kdyby tu byl můj ubohý pán, jistě by zavedl pořádek. Ale bozi vědí, kde je pochován. Vytáhl předávnými lety do trojské války kdyby byl živ, byl by se už vrátil. Troja přece dávno padla. Pastýř předložil Odysseho pečené maso a namísil mu v dřevěné nádobě víno. Když se hrdina posilnil, řekl pastýři, putoval jsem po moři a po souši dlouhý čas. Pověz mi, jak se jmenuje tvůj pán? Možná, že jsem se s ním setkal a mohu ti o něm vyprávět. Můj nešťastný pán, odpověděl pastýř, se jmenoval Odysseus. Byl dobrý a spravedlivý. Takového panovníka už nedostanu. Co budu živ? Když je tvým pánem Odysseus, řekl přestrojený hrdina, pak ti mohu odpřísáhnout, že se ještě tento rok vrátí. Odměnu za svou zprávu si sám u tebe vyberu, jakmile se Odysseus opět objeví v Královském paláci. Nech si své přísahy. Mávl nevěřící pastýř rukou. Odměnu stejně nedostaneš, protože se Odysseus do svého paláce nevrátí. A teď mám strach i o jeho syna Telemacha vypravil se ke králi Meneláovi a říká se, že prý ženiši za ním poslali loď, aby ho na zpáteční cestě zaskočili a zabili. A teď mi ty, hoste, pověz, co jsi zažil a odkud si k nám připlul. Odysseus vyprávěl pastýři smyšlený příběh. Pochází prý z ostrova Kréty a zažil spoustu dobrodružství. Byl i v trojské válce a seznámil se tam s Odysseem. Setkal se s ním prý nedávno znovu. To byl Odysseus na cestě do vlasti. Pastýř pečlivě naslouchal. Všemu uvěřil. Jen tomu, že by se Odysseus měl vrátit, tomu neuvěřil. Domníval se, že si ho chce cizinec s dobrou zprávou naklonit. Smrákalo se a do chýše se vraceli ostatní pastýři. Stáda zavřeli do chlévů a usedli k večeři. Venku pokryli oblohu mraky, pak vyšel měsíc a tma se rozšuměla deštěm. Vlhký chladný vítr vál s kulinami ve stěnách a Odysseovi byla zima. Přemýšlel, jak by se zahřál a rozhodl se, že pastýře vyzkouší. Poslyšte, řekl, Povím vám příhodu, která se mi stala při obléhání Troje. Jednou jsem ležel s králem Menelájem Odysem a jinými bojovníky v křovinách pod trojskými hradbami. Chystali jsme nepříteli úklady a museli jsme venku přečkat noc. V noci se přihnal severák s vánicí. Mrazivý vítr nám vrhal do tváře sníh a brzy jsem byl celý skřehlý. Ostatní bojovníci měli teplé pláště a nic jim nevadilo, že se jim na jejich štítech usazoval led. Ale já jsem nechal svůj plášť v táboře. Kránu jsem už nemohl zimou vydržet a povídám Odiseovi. Příteli, ještě chvíli a vydechnu duši. Nemám plášť a umírám zimou. Mlč, odpověděl mi Odiseus, ať tě nikdo neslyší. Vstyčil se nad podřimujícími bojovníky a oslovil je. Právě mi Bůh seslal sen. Vzdálili jsme se příliš od lodí a potřebujeme posilu. Někdo by se měl vrátit se vzkazem k vojevůdci Agamemnónovi. I hned se zvedl jeden bojovník, odložil plášť a rozběhl se naspět k lodím. Já se zahalil do jeho pláště a spal jsem až do svítání. Kdybych jen byl nyní tak mladý a statný jako tehdy, jistě by mi někdo půjčil plášť, aby mě ochránil před nočním chladem. Opravdu skvělý příběh. Smál se Eumájos. I my ti starče půjčíme plášť. Až se vrátí Telemachos, v syn daruje ti plášť a vypraví tě, kam budeš chtít a pastýř mu prostřel měkké lože z ovčích a kozích kůží. Když Odysseus ulehl, přikryl ho vlastním huňatým pláštěm. Sám vzal meč a kopí a vyšel ven hlídat stáda. Odysseus ještě nespal a když viděl, kam Eumájo zejde, měl radost, že se pastýř tak pečlivě stará Osvěřený dobytek.